Takže předávám slovo. Takže moc krát děkuju. Budete mi ukazovat, až mě... Já si myslím, že jako žijeme v době, zejména tady mlné diagnózy, to, co čte v novinách, to, co vidíte vlastně v televizních zprávách, dokonce mezi řádky a i v řádcích, je expresis verbis vždycky uvedeno, že náš problém je v tom, že ekonomika je depresivní a že trpí depresí a že je potřeba tuto depresi vyléčit. Mám za to, že se jedná o naprosto mylnou diagnózu. Naše ekonomika není depresivní, naše ekonomika je maniodepresivní. A tady začíná problém. Chceme-li léčit depresivního pacienta nebo pacientku, stačí. Nasazují se antidepresiva a v momentě, kdy tento dotyčný začne mít lepší náladu, tak haleluja, všechno se zdá, že se vrací do původních kolejí a můžeme jaksi konstatovat, že léčba je úspěšná. Pokud ale máme co dočinění s maniodepresivním pacientem, to znamená pacientem nebo pacientkou s poruchou bipolární poruchou osobnosti, tak tam to, že se jí nebo jemu vrátí dobrá nálada, není samo o sobě jaksi důvodem k radosti. Když to převedu do termínu, který je nám Čechům jistě bližší, to znamená alkoholismus, tak je to jako kdybyste chtěli léčit alkoholika nebo alkoholičku, když teda máme genderově, jak si mluvit vyrovnaně, tak hovoříme chvíli o alkoholičce. Dáme si to, budou muset vzít oběma strany. Chceme léčit alkoholičku, tak zřejmě nepomůže, zaměříme se na její kocoviny. I kdyby se nakrásně podařil vymyslet lék proti kocovině, tak jistě víte, že problémem alkoholika není kocovina, byť to tak vnímá, ale problémem alkoholika je přehršel energie poté, co se jaksi nadopuje alkoholem, což je návyková látka. Takže naopak, když se zaměříme na léčbu kocoviny, tak se dá předpokládat, že dopad na alkoholismus dotyčné nebo dotyčného bude spíš negativní, to znamená dotyčný nebo dotyčná bude pít ještě víc. To je podle mého přesně to, co se stalo s ekonomikou. Chcete-li tedy jaksi adresovat člověka s bipolární poruchou, tak nejdřív musíte oslovit mánie. Posloucháte-li diskuze ekonomů, politiků, koneckonců i novinářů, tak psychoanalýza těchto diskuzí je jednoduchá, vždycky je ta touha stejná. Vraťte nám naši mánii. Vraťte nám neudržitelný růst, vraťte nám neudržitelně nízkou nezaměstnanost, vraťte nám důvěru v systém, který si takovou důvěru nezasluhuje, vraťte nám jistotu, vraťte nám lepší predikovatelnost, vraťte nám větší víru v ten systém, ve kterým fungujeme. No, nakonec konců ta slovo víra se zdá být naprosto detašovaná od konkrétně ekonomie. Ekonomie se snaží stavět jakožto analytická, matematická, technická, objektivní a zejména pozitivistická věda nebo obor. Takže co tam vůbec má to slovo víra co dělat? No, ono, člověk zase nemusí chodit moc daleko, aby tuto zkratku udělal, protože credit crunch, tak jak jsme se jaksi navykli tu krizi popisovat, přeložíme-li si to do latiny, tak slovo credo není nic jiného než víra. Takže do jisté míry by se dalo hovořit, nebo ne dalo, my hovoříme nevědomky celou dobu, nikoli jenom o krizi credit crunch, ale doslova do písmene o křeči víry, nebo o nedostatku víry. Není dostatek likvidity, není dostatek kreditu, ve skutečnosti hovoříme o tom, že není dostatek víry. Minulý týden se kolegové v Evropské centrální bance dohodli na tom, že budou hovořit o Evropské centrální bance jakožto kreditoru poslední instance, lender of the last resort, věřitel poslední instance a už jsme zase doma. Role Evropské centrální banky je býti věřitelem, přeložme si to, věřícím poslední instance. Když už nikdo jiný nevěří, tak aspoň my musíme věřit. A to nejen jednoduše, ale my musíme věřit ostentativně. My musíme věřit víc než všechny ostatní a konec konců mnoho lidí na pravici si myslí, že krize je pouze psychologický problém, že se málo smějeme a že máme špatnou náladu. Pojďme se teď zastavit u dvou symptomů, řekněme evropských, té krize, o kterých se hodně mluví. Jedno z nich je Řecko a druhý z nich je Irsko. Když udělám velikou zkratku, za kterou se omlouvám a sám s tím následujícím výrokem úplně nesouhlasím, nicméně zase
čteme v novinách, někteří to říkají expressis verbis. Problém Řecka je v tom, že je to líná ekonomika v depresi, nemá na nic náladu, není efektivní, není produktivní. Jinými slovy, kdyby Řekové pracovali dvakrát tolik, nebo dvakrát efektivněji, než pracují, Řecko by nemělo problém. OK, řekněme, že to tedy na chvíli tuto strukturu pohledu přijmeme, tak vezmeme stejnou strukturu pohledu a podívejme se tedy na Irsko. Není tam ten problém přesně opačný? Jinými slovy, když to zkrátím, kdyby Irové, zejména irští bankéři, pracovali půlku času a půlku tak produktivně, tak by neměli problém. To samé se dá říct o Americe. Jo, to nebyla ekonomika, která pomalu zpomalovala svůj růst, zpomalučku lenivěla, čím dál tím víc. Mimochodem také si všímejte těch národních stereotypů nebo národního rasismu. Jo, hovoříme o jakémsi, až bych řekl, já tomu říkám, árijské euro, jo, to znamená čisté severské národy proti těm jižním hlíným. My budeme mít prostě svoji vlastní měnu. Ale ve skutečnosti skutečným problémem není Řecko. Řecko je, řekněme, vedlejší produkt, Řecko je analyticky, filozoficky a konec konců i ekonomicky nezajímavý problém na řešení. Proč? Protože teoreticky odpověď na řecký problém znáte všichni. Víte úplně přesně, co dělat. Problémem je, jak to exekuovat, jak to udělat tak, aby se vám ten národ nezbouřil, což mimochodem je výrok jednoho krásného jmenovaného holandského, teda krásný výrok jednoho neutrálně vypadajícího holandského politika. Problém není v tom, že my politici bychom nevěděli, co máme dělat. My to víme relativně přesně. To, co nevíme, je, jak to udělat, abychom byli znovu zvoleni. To je problém politiky a to je problém Řecka. To není intelektuální problém, je to problém, jak to vlastně zprodukovat v režimu jakési demokracie. Fajn. Teď mi řekněte, co dělat s Irskem, aby se to neopakovalo. Intelektuálně. Zapomeňte na to, že jste v situaci demokracie. Jak vyřešit, aby se irská situace neopakovala? Jak vyřešit, aby se konec konců americká krize neopakovala? Jo, ta krize nezačala ve Francii, nebo ve Skandinávii, nebo v Řecku. Kdyby to začalo, tak to máme všichni vyřešeno. Ta krize začala v metce, řekněme, liberální nebo svobodné tržní ekonomiky. Spojené státy americké. Nenajdete svobodnější nebo více tržní útvar, než jsou Spojené státy americké, pokud se budeme dívat na větší státy. První země, která ji v Evropě chytila, byla Velká Británie. Opět nikoli v Francie, nikoli v Skandinávie, nikoli v Řecko. Takže v tomhle tom je ta krize sympatická, aspoň pokud je člověk trošku vychován tím českým cynismem, že je politicky korektní. Ona zasahuje státy, kde mají jaksi pravicový problém, ale zasahuje i státy, kde mají levicový problém, zasahuje státy s eurem, zasahuje státy bez eura, zasahuje zvláštním způsobem, tak, že my do dneška nevíme, na koho to přesně svalit. Takže co tedy s tím? No tak musíme s tím dělat to, pokud je moje diagnóza správná, což se snažím ukázat, ale pochopitelně je to tématem diskuzí. Jak oslovit tu mánii? Pokud si najdete popis člověka, který má zrovna to své manické období, tak jsou to tři charakteristiky, které jsou takové, na kterých je shoda. Za prvé, člověk v tomto stavu trpí extrémním optimismem, má nasazené růžové brýle, co se týče hodnocení současné a zejména budoucí situace. Ten člověk se cítí polobohem, všechno je mu snadné, všechno mu jde. První věc. Druhá věc, tento člověk utrácí mnohem víc peněz, než je rozumné a než si může dovolit. Není třeba jakýmsi způsobem popisovat, že právě toto se mi zdá byla situace západního světa předtím, než ta krize vypukla. No a třetí charakteristika, pro mě vlastně nejzajímavější, je, že tento člověk je extrémně produktivní, extrémně pracovitý a extrémně efektivní. Herci tím často trpí, v momentě, kdy jsou ve svých máních, tak nespí, nejí, pracují, vymýšlí často o skutečně geniální věci. Jaký lék se podává na maniodepresivitu? Stabilizátory. To je taky jeden z důvodů, proč mnoho těchto pacientů tyto léky odmítají, protože jim to kazí náladu. Což je přesně to, co ty léky de facto mají dělat. To je též to, co by měli dělat ekonomové. Naší rolí totiž není zvyšovat růst. Naší rolí je naopak v některých situacích tento růst tlumit.
Stejně tak jako úkol psychologa není zvyšovat náladu daného pacienta, ale stabilizovat cyklus, nebo chcete-li amplitudu toho výkyvu. Mně se to teď jednoduše říká a konec konců je to i věc, která je celkem přijímaná, což si vysvětluju tím, že v kocovině máme všichni tendenci si říct, že už nikdy, a ne s Pepou, a v žádném případě ne na tomhle tom baru a už v životě si nebudu dávat tu kombinaci drinku. Sobota ráno se to vlastně říká velice jednoduše a kdokoliv vám řekne, že alkohol je špatně, tak mu to podepíšete, odkejváte a budete s ním souhlasit. Takže problém není ta kocovinová seberegulace, chcete-li. Problém je, co se stane, až nastane páteční večer. V tomto zdá se mi obtížnost naší situace, protože my bychom měli schopni přesvědčit za prvé politiky, ale složitěji národ, nebo naši, řekněme, civilizaci, že jsme vytvořili systém, který kolabuje, když se zastaví. To je další věc, kterou čtete v novinách, když si uděláte jenom jednu malou drobnou psycho, jako často dělám to, že se vemu článek nebo ekonomický model, posadím si ho do snu, jako kdyby se mi zdál, a pak si vnitřně představuju, co bym na to řekl psychoanalytik. Příklad. Představte si, že máte neustálé sny o tom, že chcete růst. Tak kdyby za mnou přišel chlap s tímto problémem, tak vyvodím jaksi závěr, že má problém s velikostí, že se cítí být v jakém svém údu malý. Kdyby za mnou přišel člověk, který říká, já bych chtěl neustále být bohatší a bohatší, protože to je to, co to slovo nebo ten imperativ růstu znamená, tak bych si o něm řekl, on musí být chudý. Zastavme se na chvíli toho imperativu růstu, protože to je to, co nás dostalo do krize. Nás do krize nedostal nedostatek růstu, ale přehršel růstu. Imperativ musíme růst. Opět čtete to dnes a denně v novinách. Bez růstu nastane Armagedon, skolabuje vlastně všechno. Což mimochodem je zajímavé, poznámka pod čarou. Zdá se mi, že nás učili, nebo že jsme to brali tak, že demokratický kapitalismus je podmínkou růstu. Máme-li dobře vystavené instituce, dobře postavené struktury, tak demokracie a volný trh produkuje hospodářský růst, takže je to všechno v pořádku. Ve skutečnosti se mi však zdá, že došlo jaksi tady k přehození subjektu a objektu. A řekněte, není to tak, že to teď bereme přesně naopak? Jinými slovy totiž, že růst je kondicio sine qua non demokratického kapitalismu. Bez růstu nám skolabuje zaprvé ekonomika, bez růstu nám ale zejména skolabuje Evropa a s ní evropanství a bez růstu nám skolabuje mír a vlastně lidskost, kterou jsme se tady za poslední 50 let budovali. Takže pokud je tomu tak, a já si stále myslím, já věřím v demokracii a v trhy natolik, že si myslím, že dokáží fungovat i bez růstu, jinými slovy, že je to tak, jak jsem říkal poprvé, že demokratický kapitalismus je dobrou půdou pro růst, nikoliv naopak. Pokud ovšem mají pravdu moji oponenti, kteří tvrdí, že ekonomika podobá se cyklistickému kolu, to znamená v momentě, kdy zastavíte, nebo kdy máte nulovou rychlost, tak to kolo kolabuje, tak pak máme problém a všichni skončíme jako Řecko. V tomto smyslu Řecko není pozadu, jak zase často čteme, ale naopak napřed. Řecko jenom, tak jako vždycky v historii, jim to došlo dřív a skolabovali o 20-30 let před námi. Ale jináč trajektorie, včetně jaksi našich úsporných opatření, je stejná. Mimochodem, to je taky vtipný, úsporný opatření, zase když jsem byl malý, tak jsem si myslel, že se udělá úsporný opatření, že si něco ušetří, že vám něco zbyde. Úsporná opatření v Evropě, včetně České republiky, jenom méně utrácí. Jo, takže tu diskuzi, u které se tak do krve nerveme, není, jestli teda něco ušetříme nebo neušetříme, ale o kolik míň se budeme zadlužovat. Že by tady deficit neměl být 4%, ale 3%. A toto v naší mentalitě nazýváme úsporným balíčkem. Mám 15 nebo 18? 18. No tak výborně. Já už jsem to chtěl jaksi takového zajímavého piruetního konce táhnout, ale ještě budu muset chvíli vydržet. Takže čem je tedy problém? Problém je v té mání.
jsme u toho alkoholu a růstu. Alkohol nám též dává pocit extra joasans, krásný energie, najednou nemusíte spát do tří do rána, baví se s váma lidé opačného pohlaví, což je skvělý. Smějou se vašim vtipům, ne, že si vy sám připadáte najednou nějak hrozně vtipnej, krásný bonus navíc je, že vám připadá, že umíte zpívat. Ale připadá to i zbytku daného baru. V tomto je úroková míra podobná alkoholu. Peníze dokážou cestovat v čase. To, že dokážou cestovat v prostoru, dneska každý chápe, že mají rychlost světla, že stačí zatelefonovat nebo poslat jakousi digitální informace a ty peníze se přesunou. Berte peníze jako energii. Nicméně, když si něco půjčím, tak to vypadá opticky, že se půjčuju od banky, od kamaráda nebo v nepravděpodobném případu od tchyně, ale ve skutečnosti to, co dělám, je, že jenom přesunuju svoji vlastní konzumní energii v čase. Jinými slovy, Tomáš Sedláček v 35 letech si půjčuje od Tomáše Sedláčka v letech 60. Ta energie mi v 60. kdo tomu budu muset splatit, bude chybět. Takže to, co umožňuje penězům cestovat v čase, se jmenuje úroková míra. Pochopitelně peníze by cestovaly v čase i bez ní, ale na to byste potřebovali, zatím stačí, abyste si půjčili, tak víra a naděje. Ta banka vám musí věřit a musí mít naději, že ekonomika a váš podnik se vydaří, takže ty peníze s úrokem vrátíte. Kdyby úroková sazba neexistovala, potřebovali bychom víru, naději a lásku. Takže úroková míra jakožto substitut lásky. Děkuju. Vždycky mě to vyruší, když musím používat. Každý prostředek po buberovsky je překážkou. Takže v čem je teda podobná úroková míra alkoholu? No v tom, že alkohol vám nedodává tu extra energii, což máme často pocit, jo, je pátek večer a díky alkoholu jsem si úžasně užil. Ne, alkohol vám nedodá ani 1 kilojoule energie navíc. Jediné, co alkohol udělá, je podobně jako úroková míra, přesouvá energii v čase. Jinými slovy, alkohol teda ten přesun té energie neumí udělat na 40 nebo na 50 let, ale umí to udělat na den. Takže tu extra energii, kterou vám jaksi zprostředkoval alkohol, je energie vašeho sobotního rána. No. Takže pochopitelně energie víkendu je konstantní. A takto to funguje s úrokovou sazbou, to znamená s monetární politikou a konec konců i s politikou fiskální. Co s tím? Já to řeknu, protože už je pozdě. Říká se tomu přebytkový rozpočet. Je to jedna z věcí, o které se hovoří, ale nikdo ji moc nikdy neviděl. Což znamená perverzní situace, kdy stát vybere na daních víc, než rozdá na výdajích. Což pochopitelně nevydrží politik na levici, protože ten moment bude mít tendenci navyšovat výdaje, ale ani politik na pravici, protože v tom moment bude mít tendenci snižovat daně. Takže, co je závěrem? Závěrem je, že náš problém není deprese, ale náš problém je mánie. A jednat z mánií zdá se být pro nás mnohem složitější, než ošetřovat svoje vlastní deprese. Jinými slovy, pokud se my ve vlastním životě naučíme regulovat své páteční večery mimo sobotní rána, pak je jakási naděje, že se nám to podaří i v ekonomice. Děkuji.